českému národu přijdu další stovky, aby za těch 100 let ještě český národ existoval a aby se našlo dost jednotlivců, kteří se o to přičiní. To si myslím, že je nejdůležitější. A nestačí asi, aby existoval sám o sobě, to hodnotou není, ale přál bych si, aby co nejvíc lidí i celá společnost se přihlásila víc hodnotám laskavosti, kritického myšlení a odvahy. Pokud se to povede, tak se o tu další stavku nebojím. Ono to zní banálně, ale já mám pocit, že v Česku nebo Československu nebo tam často v klíčových chvílích chybí jedna nebo druhá vlastnost, o kterých si myslím, že ve skutečnosti, pokud se spojí, tak vytváří velmi silnou energii. A těmito vlastnostmi jsou pokora a sebevědomí. Dvě věci, které zdánlivě nepatří k sobě. Já si ve skutečnosti myslím, že hluboce patří k sobě. A když se podívám do historie, tak mám pocit, že ve chvíli, kdy jsme měli mít sebevědomí, tak jsme ho neměli. A když máme mít pokoru, tak ji nemáme. Kdyby se nám povedlo ve správné chvíli obojí a ze zdravé pokory podle mě vyrůstá skutečné, hluboké, silné sebevědomí, které člověku umožní čelit skoro čemukoliv, tak si myslím, že by nám bylo lépe a jako malá země, malý národ s poměrně pohnutou a složitou historií, zejména posledních 100 let, bychom tu pokoru, abychom se nevytahovali a neodmítali a zároveň to sebevědomí, abychom zvládli řadu situací potřebu. No hodně štěstí samozřejmě, všechno nejlepší. A tím prší štěstí, to prší ten den, co tady dneska je, to je štěstí, to nám prší štěstí. Já bych svému národu přál to, co přeju všem národům, ale tomu to přeju obzvlášť, protože je mi nejbližší a cítím se tady nejvíc sám sebou. Přeju sebevědomí a přeju vzdělání, abychom mohli hledat pravdu, abychom tu pravdu potom mohli se jí sami řídit a dál jí dávat. Myslím si, že náš národ dostal tohle poslání jak od Jana Husa, tak od Jana Amose Komenského. Zopakoval nám ho znova Masaryk ve svém poselství demokratického humanismu. A poslední dobou vlastně i Havel pro tu naší nejmladší generaci. A není pravda, že jsme malý národ. Tento národ toho dokázal už v dějinách mnohokrát jsme světu ukázali, že jsme se v něm nestratili. A jenom je víc větších národů než menší národů. My jsme standardním národem střední velikosti. Tak já bych nám přál, abychom se začali chovat jako národ, který je standardním evropským národem, abychom nepotřebovali nějaký politiky, kteří tvrdí, že nás budou chránit, protože to dělají mafiáni. My tyhle lidi nepotřebujeme a je opravdu stačí, když v jiných oblastech uděláme díru do světa a ukážeme sami i všem okolo, že má, za to, má cenu bojovat pro ideály, pro který byl tento národ stvořen. Já si přeju, abychom za 100 let mohli zase slavit, aby to bylo přinejmenším tak pěkný, jako je to dneska. Já bych chtěla popřát českému národu, protože moji slovenskému národu, a abychom měli v dalších letech bezpříště sluch a zdrav, abychom se nezapisli vlastními strachy a pohodlím, a abychom neoslepli sliby, předsliby a taky nám přeji všem, abychom měli o kus větší srdce, a protože ne nadarmo žijeme v Evropě, vždycky budeme. Já mu přeju kolektivní inteligenci. Já bych rád popsal všem lidem, kteří se považují být Čechy, aby vždycky, když jsou v zahraničí, tak aby byli hrdými Čechy a vždycky, když jsou doma v České republice, tak byli hrdými Evropany. Aby si dokázali přiznat pravdu, aby se nebáli, aby byli odvážní a aby věděli, že nic není bez chyby a i češství a naše identita je něco, co je potřeba budovat kriticky a ne s nějakou představou o mýtické minulosti a mýtické budoucnosti. Kritický pohled na sebe sama je strašně důležitý a to přeju sobě a nám. Já přeju hodně takových skladatelů, jako byl Smetana, Dvořák, Janáček, Martinů. Chci říct především mladým lidem to, že dějiny neskončily. A tak jak se učíme o tom, jak naši předkové zvládli nebo nezvládli 50. leta, jak se učíme o tom, jak zvládli nebo nezvládli 70. leta,
A jak se možná už vaše děti budou učit o tom, jak moje generace zvládla sametovou revoluci a ty roky, které přišly po ní, tak se budou vaši vnuci učit o tom, jak jste zvládli vy rok 2018 a všechny další roky, které přišly. Dějiny stále pokračují. A moc bych si přál, abyste se poučili z našich chyb, abyste rozvinuli to dobré, co jsme udělali my, a abyste se vyvarovali toho špatného, co jsme taky udělali. Buďte lepší, než byla moje generace.